Zdar lidi, tady je Mirček a já vás po dost dlouhý době vítám u nového videa. Jak můžete vidět, už je to přes pět let. Pět let, během kterých jsem nevydával nový video a pět let, během kterých o mě nebylo prakticky vůbec slyšet. No, čas od času vždycky zaspomínám na to, jaký to bylo natáčet a řekl jsem si, že třeba zkusím jenom takový testovací video nebo spíš podcast, kde budu chvilku povídat a kde jenom vyzkouším, jaká je odezva publika, jestli to publikum vůbec ještě nějakým způsobem funguje, anebo jestli jestli si toho videa ani nikdo nevšimne. Přece za těch pět let se toho dost změnilo. YouTube už není jenom odběr, už tam jsou i ty zvonečky, to znamená, dost možná si toho videa ani nikdo nevšimne. Zároveň přibylo mi na Steamu i pár her ze těch pět let a ne všechno z toho jsou samozřejmě ačkový tituly, ale spousta z nich je novější, novější spousta z nich je i starších. Na druhou stranu není ani problém něco, když tak překoupit. A ještě bych rád asi dodal, že některé hry mám i na, Origins, na Originu, Uplay a ještě co, ten poslední Battle.net, tam, tam mám, Diablo. Samozřejmě nejlepší, ale bude, když se třeba podíváte na můj Steam, tedy v odkazech, v informacích, kde uvidíte přesně, jaký hry tam jsou a z čeho případně by se dalo, dalo vybírat. Uh, jinak tuhle tu stránku, celkově ty informace jsem trošku aktualizoval, hodil jsem sem popis nový sestavy, respektive nový. Mám ji už asi půl roku, ale na druhou stranu je to velká změna oproti tomu, co bylo minulé. Běžíme na Ryzenu 3600, k tomu je RTX 2070, takže karta, která, i když to není ta super verze, ta trošku lepší, tak furt myslím si, že na Full HD rozjede drtivou většinu her na nejvyšší detaily. Další změna, myslím si, dost patrná bude i to, že prakticky všechny hry dneska už ukládám na SSD, což znamená, že ten čas mezi loadingy je podost dost zredukovaný, to znamená i ta hra je plynulejší, není tam žádný točkání, takže myslím si, že i při nějakém koukání na to video by to mohlo být trošku, trošku zajímavější, trošku plynulejší a hezčí. No, to je vlastně asi všechno. Myslím si, že tohle video nemá smysl nějak natahovat, spíš mě jenom fakt zajímalo, jestli nějaká odezva vůbec bude, anebo jestli, jestli prostě nemá smysl vůbec něco točit a radši zavřu ten kanál a už se k tomu asi nikdy nevrátím. Uvidíme. Samozřejmě budu rád, když mi hodíte nějaký koment, budu rád, když hodíte like, anebo nebo přímo napíšete nějaké nějaký doporučení. To je asi pro dnešek všechno, takže jak díky moc za zhlednutí nebo spíš za poslech tohoto videa a třeba se ještě někdy uvidíme nebo uslyšíme. Tak jo, mějte se zatím. Čau, Mirček.